Je 11:45 a zítra letíme, což znamená, že mě konečně chytla cestovní horečka a asi se začnu balit. Asi určitě snad mě bude něco chybět, protože začínám být trošku nervózní. Nejenom z toho odletu, že doufám, že to poběží všechno s tím go to gate, ale celkově. Jedu tam jenom se ségrou, že jo? Bude to hlavně na mě. Čekáme v Istanbulu na letišti už asi 2,5 hodiny a ještě budeme čekat do 2 do rána. Mně už došel internet 2hodinový zdarma na istanbulském letišti. To s námi to zahýbalo. Vikča tady ještě jede, ale trošku ti to nedočítá, co? Nebo načítá, takhle to vypadá. Takhle ta hra vypadá, jo. No protože já to ještě nemám celý prozkoumaný, ne? Ale já se tu naštěstí taky nenudím. S Vikinkou koukáme na My Love from the Star a když koukám sama, tak nás prostě jarno jako Orange is the new black. A my jako letíme do Tokia, zrovna teďka letíme do Tokia a koukněte se na tu zrátní, co dělá. Chumboxang něco. Tahle žena je Číňanka a Vikinka teďka bude znakama psát Are you fucking kidding me? Jestli to už mi správně. Gay. Doufám, že všechno poletí včas, aby jsme stihli vyzvednout internety. A nespali na ulici. Já si od tebe takhle položím mobil na koukání, jo? Tak jo. Tak jo, domluva. Vítejte v našem pokoji. Jsme v nejlevnější možný ubytovně, co jsme našli. A teda měli jsme tam mít původně takový ty futony, klasický postele, ale nevím, jestli to je kvůli tomu, že jsme Evropani, aby nás jako neváleli na zemi. A nebo jestli už nevyzbyli pokoje. Každopádně tohle je náš pokoj. 3x3 metry asi, bych to tak typla. No, tohle je naše postele a budu spát teda nahoře, protože jsme si řekli, že jako, hele, ale ty bys tam taky vyšla mimochodem, jo. Ale ono nejde o dílku, ono jde o to, že já bych se tam bouchla do hlavy, ty. No, prostě jako, máme tady věšáčky, máme tady i zrcátko, máme tady pen. Televizi tu máme, ano. To je skříň. Máme tu air conditioning lampičky. A máme tu lampičky samozřejmě, ano, lampičky a pozor, ale jako, jo, ještě kuchyňku musím zmínit. Bohužel tady teda není mikrovlnka, jo, takže se všechno musíme ohřívat přes sporáček, ale máme tady i nějakou vybavenost základní. Samozřejmě tady si může umýt nádobí, tady nějaký máme misky a podobně a zlatý hřeb našeho pokoje je naše koupelna. Záchodem samozřejmě a vanou, která je jenom tak 2x velká jako záchodová mísa. Což mimochodem ze stavebních důvodů vůbec nefunguje tenhle záchod, jo lidi? Já myslím, že to je v pohodě. Aspoň nás to bude tahat ven. Teď by to napsalo, že mám v Česku víc svačinu. To je hezký. Každopádně je 11:30 večer, dorazili jsme fakt natěsno, asi před 5 minutami, bylo to tady do 12. Jsme po cestě dost vymletý, ale jdeme se zase obout a vyrazíme do 7-Eleven. Nestekej se, 7-Eleven, jdeme si dát nějaké jídlo a já jsem spala v letadle. Ale už je skoro půlnoc, no, tak tady asi nebudeme úplně to přehánět. Ale Vikinko, tady to je jenom na přespání, že jo? My tady nechceme trávit dny. No, výhled vám neukážu, protože tam nic není. Máme krásný výhled. Wow. No tak jsem zjistila, že jdeme po slepu, totiž jsem nechala Bifinu na pokoji. Každopádně musím pochválit Vikču. Vůbec nestresuje, celkem v pohodě, co se týče až na to, že nemá ráda velký davy lidí, což je tady v Tokiu blbý, obzvlášť teda v tom metru, to jsme si docela máčkli, ale pomohl nám tam taky pán, že jo, tak jako dvě holky, co čumí do mapy, tak komu by se nezželelo. Záchrana! Tak jsme udělali menší nákup v 7-Eleven. Večeře Vikinka si bude dát tonkatsu sendviče, chicken cutlet teda, sendviče, onigiri na sváči, na snídaně, znáte to, tady potom nějaký ještě sendviče, tady koukám s vajíčkem, tady klasicky plněný nějakým snad vepřovým, moči, výborný želé bonbony, tady něco na snídani a chtěla jsem něco se sakura tématikou, takže Asahi pivo na oslavu, že jsme všechno zvládli a dorazili jsme a jak moc mi to chybilo, strašně moc, mám hlad. Tak jak ti jde první tokijské jídlo, Vika? Úplně to vypadá obyčejně, jako fakt to vypadá prostě obyčejně. Úplně, ale to výborně. No hlavně mě dostala to pití, to si vybrala, jsem myslela, že to nějaká limonáda, tak jsem to otevřela, začala jsem pít a ono nic neteklo. A ono se to musí pořádně protřepat a i když to člověk hodně protřepe, tak to má konzistenci jako... Aloe vera pití. No počkej, to přitlač, to je hustý, jako kdyby si to měl nějaký želatinu v tom. Tam jsou kousky kokosu a želatina, mi to přijde jako želé, kdyby si z toho pila. Jako je to dobrý, osvěžující, ale je to svačina podle mě, no. To není pití. Tak velký, velké. Jsou velký, ježiš, ty to vypliváváš. No, tak tohle je kokos, ale tohle je ještě v takovém slizu, ještě v takovém jako želé. No zajímavý, zajímavý, já si jdu dát pivo. To jestli já to nepřehnala, myslím, že to bude jenom hoříšek a potom ještě hromada rejže. V obchodě mi to samozřejmě v 7-Eleven ještě rovnou ohřáli. Takže se ještě s Vikinkou podělím o večeři. Tak už snídáme. Lednice nám trošku mrazí, takže se tím možná spíš prokusáváme, je to studenější, než by to mělo být. Ale to fakt dobrý. Já mám něco s rajčitovým základem a na tom je vaječná omleta a Vikče má něco s vepřovým. A je to strašně dobrý, má to výbornou omáčku, takže vlastně přestože to je rejže, tak to má hodně chutí. No a my jsme teda měli problém trošku stát v našem pidí pokojíčku, který jsme teďka řešili, jako kdybychom tady dostala možná i dokázali žít, ale museli bychom to tady teda uspůsobit. Je tady teďka bordel, proto to tady úplně nerozjíždím, ale měli jsme problém stát. Dneska jsme úplně vyštěvený, vůbec se nám nechtělo vstávat, asi ten posun hraje velkou roli, každopádně už jsme byli v Owl Café v Akihabaře. Akihabara je první místo, kam jsme vyrazili, protože dneska je neděle a dneska tady je menší provoz, ale spousta lidí na druhou stranu. A strávili jsme teďka hodinku necelou, protože jsme zaprvé pozdě, nemohli jsme to najít, trošku jsem šla blbě, navíc jsem zapomněla telefon na pokoji, takže jsme se proto vraceli, ale jinak doprava dopadla v pohodě, to jsme zvládli, že jo, úplně na jedničku. Tak doprava není tak hrozná. Doprava není tak hrozná, každopádně, no, mohli jsme si pohladit některé ty sovičky, mohli jsme si některý vzít na ruku, který neměli pauzu. A od některých učistit hovínka. No, od některých za sebe udělat záchod. Vikča byla dvakrát postraná od jedné sovy, která potom hodila pauzu. Ale máme s nima fotku, takže jako super. A jo, bylo to fajn, bylo to příjemný a bylo vidět, že ty zaměstnanci se o ty sovy starají a opravdu chtějí, aby byli v klidu, takže vždycky popsali, tady ta nemá ráda, když se na ní sahá, tady ta je nová, ta by lítala tady, jo, prostě snažili se, aby to všechno bylo v pohodě. Každopádně se nám trošku zatáhlo, ale tak je to dobrý. A ona mi řekla, ať si neber bundu, jo? A my vyrážíme po Akihabaře se podívat. Square Enix Café. Já bych tam strašně chtěla, ale nemáme rezervaci. Dragon Quest tady má coiny. Ty nejseš Dragon Questí coinu, Vicky. Já neznám Dragon Quest coiny. Znáš Dragon Quest coiny? Ježíš, já ji budu snad chtít, tyjo. Jaké je cute. Všechny sálky, jo, tady tak, jo, a tady tak. A tady máš všechny takhle. A tahle, nebo tahle? Ještě super. Ono se dá jít asi dovnitř nakupovat. My se potom zastavíme, asi až nebude tady tolik lidu. Tak asi si jdu rozměnit někam. Jsme na konci 15. Remixu. Oh yeah. Já mám drobáky. Máme drobáky a z Octopath Traveleru. A tamhle Kingdom Hearts. Oh. Na Nanuka je docela zima, ale ježiši. Ježiš Kingdom Hearts. To je hustý. Ježiš, tady máš králíky. A králíky vedle sebe. První dojmy. Voní to jak bonbony. A chutná to přesně jak ty bonbony. Tinka chce zkusit ulovit Eevee, ale ona ještě neví, že to je nereálný. Ale i tak do toho dáme prachy. Snaží. Hádejte, co Vikinka vytáhla. Já vytáhla jsem jí. Ono se jí to povedlo už na podruhý, ku podivu. Ale nepropadlo to, takže jsme tam ještě museli naházet nějaký ty, až nám to nakonec... Oni měli takhle hozerou ještě na kraji Eevee s Pikachuem, kterým trčeli uši ven. A ona se mi tam takhle spadla a zasekla, nešla dolů. Ale bylo to dobrý. Ale byla přímo v té nakonec kostce. Nám to ten pan zaměstnanec i dokonce vytáhl, takže... OK. Tady má ještě větu, že bych se zásobila. Už nás neprodávají. Našla jsem ho. Retro obchod. Jej. Zase v retro nebe pro. A Kingdom Hearts ještě do toho hudba. Ty máš na tohle doma? Square Enix Café. Masakr, masakr. Hej, a tam je kina. Okay. Co tam je? Ježiš, to je cute. Ježiš, to je cute. A tam je, Ježiši Maria, a tady to je úplně boží. To je na spaní, ne? Něco. To je boží. Wow. Masakr. Masakr, my jsme se sem dostali, aniž bychom objednávali cokoliv. My jsme se v podstatě jenom dole podívali, pak jsem se drze zeptala, jestli náhodou nemají místo. A jsme tady. Jsme ve Square Enix Café. Oh yeah. Masakr. Je tady limitované Kingdom Hearts meníčko, když jsme dorazili, takže jako masakr. Mám chuť na zmrzlinu, i když normálně jsme se nejím, ale... A potom absolutně k nepřečtení věci, které vypadají zase dobře, ale nevím, co jsou. Kingdom Hearts. Nějaká rejže s krevetama. Tam se taky padá zajímavě, netuším, to je nějaká zmrzka asi. Limča, oh yeah, to vypadá všechno v suprově. A potom klasické jídlo. A i jsme si objednali. Dneska byl drahý den. Dneska byl drahý den. Asi nepůjdeme do Disneylandu. Masakr, tak tohle to byla rychlovka, jsme objednali asi před 3 minutami, už je to tady. Ani na Kingdom Hearts, ve tvaru teda Kingdom Hearts, rejže s krevetama. A takhle krásný drink, oh bože. Čekáme ještě na bikini pití a jinak jako, já to nemám čím jíst, čekám jako, že se zeptat. Nebo možná tam jsem dojít pro hulky. Já se jdu pro hulky. Každopádně to vypadá úžasně, já jsem tak šťastná. Tak tohle to byla velmi nečekaná chuť, jsem tady načala to srdíčko. Kreveta samozřejmě chutná jako kreveta, ale to srdíčko normálně na sladko. Já tam cítím cukr, tady v téhle vrstvě, potom tam je nějaký citrus, jo, nějaký něco, je to fakt strašně zvláštní. Ještě ochutnat, jo? Jo. To fakt sladký. No. To bylo pro mě velké překvapení. A rejže na sladku, jako 10 v podstatě. Jako obzvlášť, když to mělo ty krevety na sobě, tak bych to nečekala. A jinak tohle to teda, ty kuličky jsou absolutně bez chuti. Netuším, co to je. Já si myslím, že se nemají jíst. To je nějaká tapioka, podle mě. A tady to jsou řetkev. Ta červený růžový, co jsem už snědla, bylo řetkev, to srdíčko. A tohle je taky taková ta jejich kyselým nějakým nálevu nebo něčem, strašně kyselý to je. Nakládá. Jak to dělá ten stíl? A tohle je asi mrkev. Ale jako kontrast tady toho strašně kyselého krevety a do toho sladká rejže je hodně zvláštní. Kince už taky donesli pití a je to teda normálně limonáda citronová. A k tomu vydali medík, ale to je úplně rozkošný, jak je to v tom půlovském potíku. Já jsem si myslela, že toho jsou podtácky. A pak jsem si přečetla návod. A ona to je nějaká pozornost drobná vevnitř. A já jsem na to dávala pití. Já ti to nechci ukázat. Ukaž to. Čiže bude mít to samý? Ukaž, já ti to otevřu. Okay. Ale tohle je pro tebe, ne? Ježišmarja, to je krásný, to je krásný. A ještě jeden. Takže si na to správně dala ty. V podstatě jo. Správně. Já to si nepověděla. Ne, to je moje. Ne. No já jsem ti dala svůj. No počkej, ale to jsi mi dala, že jsi to nechtěla, ne? Že to. Velká šestka. Jako ty máš radši Kingdom Hearts, já mám radši Disneyovky, jo? Kdybych jí to nechala. Asi jo, nechám ti velkou šestku. To je tak krásný triko. Jak to má? Ještě tak nádherný všechno. Bože. Ježišbože, já jsem v sedmém nebi. Tamhle. 13. Tady Disney. Dej, oni mají tady ty lega. Kde to mají? Docela tu letí Octopath Traveler. Už to tady vidím po několikátý. To nová herní. Ježiši, to je krásný, to je všechno. Ježiš, to je tak cute, A tačí, ono je prodávaná. Oh bože. My už jsme dneska utratili moc. Ježiši Maria. A to je z jiný hry, to není Kingdom Hearts, to je to. Ale i tak. A tady i věci z Nier Automaty, ty bláho. Je masakr. Koukněte na to, jak tady vypadá předplatný Final Fantasy 14. To je úplně úžasný, to bych si hnedka předplácela. Škoda, že to nemůžu koupit. Ne, nehledej mi moji velikost, Vicky. Já to nechci kupovat. Dragon Quest soundtrack. Tady si můžete poslechnout soundtrack. Ježiši, to je cute. Bože můj. Ježišmarja. To vypadá všechno tak úplně bohovsky. Tady to se mi líbí nejvíc, tady ten spodek. Bye. Bylo to tady skvělý, utratili jsme tady strašně moc peněz. Tohle je náš první výlet do Akihabary, jo, a už tolik tašek. Větvě to tady má úplně jiný kouzlo. Už si celkem dáváme základní jednoduchý metro. A teďka zase směrem domů. Pro jídlo. Zde jsme byli v restauraci, ale ještě máme hlad. No, říkám, že nám to trochu namražuje. Dneska to každopádně bylo drahý. Uznávám, že Akihabara není úplně nejlepší start, co se týče financí, ale na druhou stranu teďka máme představu, kolik nám zbylo a podle toho se přizpůsobíme ve zbytku. A mě ještě čeká středa, hele. Jo, Větínku ještě čeká, tady Větínka tu svoji Ivinu. Tady má nějakou djouru, tyjo. Pod tím svým šátkem. Svoji Ivinu z UFO. Pak si koupila takovou tu čepici toho králíka, měli tam i pandu, která zvedá uši. Pak když jsme byli v tom Square Enix Café, za to může Vikinka, já jsem si to nechtěla koupit. Kup si to, už sem nikdy nepůjdeš, už to... Budeš toho litovat, už sem nepůjdem. No a tak víte, co mám? Triko na spaní, protože... Neměli ani menší velikost, nevadí, každopádně krásný. Ani se asi nebudu vyvalovat, to se nechám na doma. Mám teda tenhle suvenýr, každopádně je fajn, že aspoň se dá sehnat opravdu jenom v tom Square Enix Café, nikde jinde. No a v neposlední řadě, teda nejdražší věc. Koupila jsem si sice z druhé ruky, ale i tak to není nejlevnější záležitost, bubny na Taiko no Tatsujin. Ale to se nedá u nás sehnat, takže jsem zvědavá, jak to nacpu do kufru, protože to je velký jak kráva. Ale mám bubny, je to super, PlayStation 4, A měli tam PS2 a ke všemu. Bože, doufám, že to bude fungovat. Fakt doufám, že to bude fungovat. Ještě by mě zajímalo, jaký to má kabel. To je věc, co mě nenapadla, i když to by mělo mít USBčko asi, že jo? Snad jo. Já to nechci teďka vytahovat, určitě to je dobře zabalený.